Dobrý den. Vítejte v podcastu Linky bezpečí. Zajímá vás, jak úspěšně řešit problémy dětí, jejich dospívání a rodinné vztahy? Pojďme se společně inspirovat letitými zkušenostmi odborníků z Linky bezpečí. Na tenké lince vás vítá Radka Lípec-Hejtová v podcastu Linky bezpečí. Práce s tělem v krizové intervenci. To je téma dnešního dílu a povídat si o něm budu s Táňou Mančíkovou, která studovala matematiku a statistiku. Dnes je ale vedoucí směny na Lince bezpečí, je také krizovou interventkou, terapeutkou a lektorkou. Ahoj Táňo, vítej ve studiu. Ahoj Radko, moc děkuji za pozvání. A Táňo, co přesně znamená práce s tělem? Můžeš to trošku přiblížit? V různých profesích to znamená asi různé věci a pokud to zúžíme na pomáhající profese nebo na profesi krizového interventa, tak mluvíme o čemkoliv, co ve vztahu s klientem používáme za nástroje, které vedou fokus na tělo anebo do těla. Ta forma může být různá, může to být zkoumání, jak se ten člověk má, jak se cítí, může to být ve vztahu k emocím, může to být pojmenování toho, co se v těle děje, anebo taky odvedení pozornosti, například, když je zahlcený myšlenkama nebo emocema, může jít taky o edukaci, co se třeba v těle děje, když prožívá například úzkost. A taky to může být vedená práce za účelem například uvolnění silné tenze, třeba když je klient sebevražedný. To je dost široký záběr, jak se dá práce s tělem využít. Určitě si budeme povídat i o nějakých konkrétních způsobech, o technikách. Nepatří ale práce s tělem především do dlouhodobých nebo osobních terapií? No, z mojí zkušenosti se dá použít práce s tělem na všech platformách, i při práci face to face s klientem, i když klienta nemáme přímo v místnosti, ale vidíme se třeba přes videohovor a stejně tak, když s ním mluvíme, když ho ani nevidíme a vidíme ho, slyšíme ho na telefonu a dokonce i na chatu, když ho ani nevidíme, ani neslyšíme. Co se tam bude lišit, je ta forma a ty možnosti, které můžeme využít při té práci s tělem. No vlastně i při práci face to face s klientem spousta terapií je zaměřená spíš verbálně a co se týká při práci člověka, který je v krizi, tak tam je to velmi účinný nástroj, jak ho pomoct mu tady z té krize vyjít, jak ho odventilovat a jak ho stabilizovat. A to je jak? Jak ho stabilizovat? Pokud, dělá se to různými způsoby, jejich spousta. Vlastně to specifikum je to, že pracujeme, že vždycky v krizové intervenci se soustředíme na to tady a teď, že nejdeme do technik, které by právě nějakou tělesnou reakci vyvolávali, ale naopak jde o to, aby toho člověka sklidnili a aby ten systém dostali do rovnováhy. Potom ty techniky, které i třeba něco jako vyvolají, tak už patří do jiných prostorů, do terapii, imaginací a už je dobré být u toho člověka. Ukázala něco covidová doba ve vztahu k práci s tělem, jak to je v terapiích nebo v krizové intervenci? Jo, to jsem si všimla v terapiích, že vlastně terapeuti, když byli zvyklí být s klientem v jedné místnosti a pracovali na dlouhodobých tématech, tak covidová doba přinesla to, že vlastně se dostávali s klientem úplně k jiným tématům, když ho měli na videohovoru nebo dokonce jenom na telefonu a dělá to sama o sobě ta platforma, že přináší jiné témata, ale vlastně ta covidová doba, že ti klienti chodili najednou s jinýma tématama a potřebovali víc stabilizovat, to znamená víc práci s krizí, než to propovat do dlouhodobého kontextu. A tím pádem je potom potřeba víc pracovat s tím tady a teď a tam práce s tělem jednoznačně patří. Jaká jsou specifika práce s tělem právě v té krizové intervenci? Přece je rozdíl mezi dlouhodobou osobní terapií v důvěrném vztahu a krizovou intervenci vedenou po telefonu. Ten rozdíl je zásadní, tak jestli můžeš k tomu? Obecně pro práci s tělem v krizové intervenci platí úplně stejná pravidla jako pro jakoukoliv jinou práci v krizové intervenci. Takže je to to, o čem jsme se bavili, zaměření na tady a teď.
a nevyvoláváme, nevedeme to technikama, které vyvolávají nějaký prožitek, ale naopak ten prožitek, který už ten klient má, se snaží zpracovat. Jdeme s klientem, provázíme ho, navazujeme na něj a je důležité mít respekt k práci s tělem, protože může vyvolat nějaké věci, tak je dobré o tom něco vědět a mít jako za sobě různé techniky. A zároveň vedle toho respektu je taky dobré být v tom kreativní, jako využívat různé způsoby. Když něco nezabere, tak zůstat v klidu, využít nějakou jinou techniku. Zachovat hlavně ten klid. Je dobré mě dobře volit, jak toho klienta zapojit tady do této práce. Jiná práce bude s klientem, který zažívá smutek a jiná práce bude s klientem, který teďka je v takové tenzi, že se chce poškodit. Pojďme tedy k těm technikám samotným. Můžeš nějak představit nebo rozvést? Já to vezmu asi od těch takových nejvíc jako jemných až po ty situace, které jsou nejvíc krizové. Do práce s tělem patří už jenom to, že si ten pracovník všímá toho, co říká ten klient. Že tak má takové nastražené to netopíří ucho a my vlastně v češtině máme spoustu výrazů a slovních spojení, které k tomu můžou odkazovat. Vlastně to, co k tomu, co ten klient prožívá v těle. Takže například může klient mezi řečí říct, mám stažený žaludek, no, praskne mi z toho hlava, máma mě leze krkem, nebo mám toho plné zuby. Potom můžeme volit to, že my se sami aktivně začneme doptávat na ty věci a propojovat to třeba s tím, co ten klient řekl. Takže například, a jak ti bylo v tu situaci, kdy ten kamarád ti vynadal třeba? A tato otázka může vést k emočnímu prožívání, ale někdy ty klienti odpoví tělesně. Třeba řeknou, skoro jsem nemohl dýchat, nebo bylo mě z toho úzko. A když odpoví emočně, tak i na to se dá doptat. Třeba ty jsi mluvil o tom strachu a cítíš ho někde i v těle? Kde v těle ho nejvíc cítíš, tu tvoji úzkost? Takže to je vlastně práce v tu chvíli s tou emocí, která se projeví tímhle způsobem. A můžeme ho taky vést k práci s tím tělem toho klienta samotného. To znamená, jestli chceš, můžeš si teďka tu ruku dát na ten hrudník, kde si říkal, že cítíš ten strach a klidně sledovat tu ruku, jak se zvedá, když se nadechuješ a klesá, když vydechuješ. A je to taková jako jemná práce, není to něco, do čeho klienta jako nutíme. Je to nabídka. Pak mě napadá, že když je člověk rozrušený, tak někdy se stává, že je zahlcený něčím jiným, než jsou tělesné projevy. Třeba může být hodně zahlcený myšlenkama. To znamená, my to slyšíme tak, že pořád opakuje dokola nějakou věc, cyklí se. Nebo může být zahlcený emocema. A tam tu práci s tělem můžeme využít jako nástroj. Takový, že ho odvedeme trochu tu pozornost od toho zahlcení nebo zacyklení. Ho vlastně tak trošku pozastavíme a začneme propojovat všechny ty části, i tu hlavu s tím tělem a s emocema. A to by se udělala jak, pokud je tady takhle zahlcený ten klient, jo? Říkáš, vlastně popisuješ ten proces a čím to uděláš, čím to zastavíš? Tak když třeba se bude nadechovat, tak se ho zeptám, kde teďka je a jestli třeba sedí. Že vlastně odvádíte tu pozornost jo, někam jinam. Rozumím. Jak je to třeba s uvolněním tenze? Napětí v těle, když člověk cítí, že teda má nějakou úzkost zažívá. To už se dostáváme do těch vlastně větších prožitků těch klientů, když zažívají nějaký tlak nebo tenzi sebevražednou, nebo mají tendenci se poškodit, nebo zažívají velkou paniku. My něco vidíme, pokud toho klienta vidíme, anebo něco slyšíme, když ho máme na telefonu. Můžeme to dokonce i vyčíst z toho chatového kontaktu a můžeme to reflektovat. To znamená, řekne třeba, slyším přerušované dýchání, jak se vám teďka dýchá? A zeptám se ho na to. Nebo právě to, co jsem říkala před chvilkou, můžeme se ptát na pozici. Vy teďka ležíte, stojíte, sedíte, chodíte, jak to teď máte? Aby jsme trošku získali nějakou informaci, jak je na tom tělesně. Hodně důležitá je a velmi účinná je práce s stresem. Stres je taková zajímavá věc, která se děje ve stresu, ve strachu. A
Je zajímavé, že vlastně klienti se za to, nebo lidi obecně se za třes docela stydí, a i když se zeptáme na to tělo, tak ten třes často nezmíní. Takže někdy je dobré se na to zeptat přímo. Třeba mu říct například tomu klientovi. Někdy, když člověk zažívá to, co vy teďka popisujete, tak máme zkušenost, že se i třeba třese nebo chvěje. Znáte to? Máte to teďka takto? A ten klient to často potvrdí, jo, třesou se mi ruce nebo nohy. Někdy ten klient zažívá takové chvění kolem orgánů vnitřních. Vnitřních chvění. A tady nastává fakt důležitá práce, a to obecně jako v krizové intervenci, ale při práci s tělem taky. A to je to, že se k tomu vyjádříme tím, že to znormalizujeme nebo zlegalizujeme a vlastně vysvětlíme tomu klientovi, že to je v pořádku, že to je přirozené, že se teďka třese a že je dobré to nezastavovat, protože jako lidi máme tendenci to zastavovat, tak nezastavovat to a naopak to nechat proběhnout. A my ho ještě můžeme vést k tomu, že třeba řekne, že se mu třesou ruce, tak mu třeba řeknu, jo, to chápu, protože zažíváš velký strach a je to normální. To tělo teďka se potřebuje zbavit velké energie, které v sobě máš, takže se třese. Tak pojďme to nechat proběhnout. A jestli teď máš prostor, tak si klidně ten mobil odlož, dej si ho na hlasitý odposlech, ať mě slyšíš, a třep oběma rukama a pojď tomu pomoct. Dovedu si představit, že tohle samotný může být hodně úlevný. Pak taky pracujeme, další část práce s tělem je s uzemněním. A to je o tom, že toho člověka si dobře, no, zeptáme se, jak vlastně, v jaké pozici je, a dobře si ho posadíme, opřeme, ať si ukotví nohy, dá si plosky nohou na zem, nebo někdy oni sedí na posteli, tak klidně můžou sedět na posteli, ale zase je dobré myslet na to, aby neměli kolena příliš blízko hrudníku, aby mohli dobře dýchat. Ale důležité je to uzemnění celých zad, opření třeba, když je venku o strom, o zeď, když je vevnitř, tak o křeslo, o stěnu, o cokoliv. Být na to takový, takový pozorný, jako ten konzultant, a nechat si na to čas, fakt se to dobře zmapovat a dobře ho provést toho klienta tady tímto. Takže tohle vlastně všechno jsou techniky, které se vztahují nějak k úzkosti nebo k nějaký panice, kterou klient zažívá. Ale i práce s tenzí, když vlastně potřebujeme, když právě ten člověk potřebuje nabít nad sebou znovu kontrolu. A to je často u toho, když on zažívá, když má velké sebevražedné tendence nebo se má chuť se poškodit, tak rozhodně pracujeme s tou pozicí a tam bych ještě chtěla říct, že je důležité, aby nezůstával v leže ten člověk. Protože při nabývání kontroly potřebujeme, aby hlava byla nad zbytkem těla. Že pokud ten klient, klidně ho tak pevnějc k tomu vést. Já vím, že byste radši teďka ležel a teď je lepší pro tu vaši situaci, abyste si sedl. Pokud vám to nejde, tak zkuste si dát aspoň tak velký polštář pod sebe, abyste tu hlavu měl nad zbytkem těla. Když jdu tam, kam mě ten klient pustí, ale toto už takové pevnější vedení. Hodně známá je práce s dechem, tak mohla by si i tady k tomu něco nějak zmínit a rozvést to. Jo, mám moc ráda práci s dechem, protože vnímám, jak je užitečná a jak to funguje. Pracovat s dechem můžeme jako při jakýchkoliv emocích, nejčastější se používá takové jenom jako prohlubování nádechu, výdechu, že toho klienta vedeme, jakože se zasoustředí do sebe a nadechuje, vydechuje. Ale pokud se bavíme o těch panikách, úzkostných stavech, tak tam je důležité vědět, že to tělo je v tu chvíli je nadupané jednak energií, ale je vlastně taky překysličené. A ten člověk se může jevit, nebo on nám to i tak může popsat, že se nemůže nadechnout. Ale ono je to tak, že to tělo naopak potřebuje vydechnout. A tam je důležité vědět, že není dobré začínat nádechem. Buď je dobré začít výdechem, a nebo zastavením dechu. Přestaňte teďka 3 sekundy, nedýchejte a teď vydechněte, co nejdýl to půjde. A podporovat ten výdech. A naopak u toho nádechu ho k tomu nevést, protože mi potřebujeme dostat to tělo do nějaké rovnováhy, tak mu říct, teďka nádech nepodporujte, tělo se nadechne samo. Teď zastavte dech, 1, 2, 3 a pojďte co nejdelší výdech. Klidně je možné ho vést, tam jsou takové vychytávky, vést ho k tomu. Ať to slyším v tom telefonu. Jo, pak je dobré taky, aby ten konzultant třeba dýchal s ním. Já budu dýchat s váma a taky tak to tak dělat. Jako já teďka, jo, pojďte výdech. Jo, tělo nechte nadechnout a teď co nejdelší výdech. Ono to hodně jako pomáhá tomu klientovi vlastně i v tom zrcadlení.
taky se možná nepřijde nějak nepatřičně, když má funět do toho telefonu. No, to děláme oba. Ano, přesně tak. Ještě se to dá třeba jako vychytat tím, že třeba dá tu ruku na hrudník, tam, kde cítí, že ten kam až nejhloubš ten dech jde. Pokud jsou ve velké úzkosti, tak to mají vlastně stažené, mají stažený krk, hrudník, tak ten dech většinou nejde až do břicha. Oni to tak sami i popíšou ti klienti. Tak mu třeba řeknu, tak kam až nejhloubš jde, on třeba řekne těsně pod krk, tak tam můžete dát ruku a vlastně může vnímat, jak ta ruka se hýbe s těma nádechama, výdechama. Zase soustředí se na něco jiného, rozšiřuje se ten systém a my dáváme ten překysličení, dáváme ven. Je dobré ho oceňovat za to, ptát se ho, jak to jde, po chvilce, třeba po pěti nádeších, výdeších, tak se ho třeba zeptat, jak mu je, jak to šlo, jestli v tom chce pokračovat, anebo ho k tomu vedeme sami. Volba technik pro určité emoce. Jo. Říkám si, jestli ty techniky jsou využitelné pro všechny emoce plošně, nebo jestli víte, pro jakou emoci, ať už je to třeba vztek, nebo právě zmiňované napětí, smutek, tak jestli to rozlišujete a následně podle toho se řídíte, nebo jak to tedy vlastně je. Když pracujeme s těma emocema, které klient popisuje v tom hovoru, ať už se týkají jakéhokoliv tématu, tak se odrážíme od toho, co se děje v tom hovoru. To znovu vlastně se vztahuji k tomu tady a teď. A kde to je dobré rozlišovat, jaké techniky mu doporučím, tak jsou to, a to je situace, kdy teda vycházíme z toho tady a teď, ale děláme třeba s tím klientem nějaký krizový plán do budoucna, tak to se vztahuje k sebepoškozování, když má chuť se poškodit a zajímá ho, jak příště to třeba zvládnout, tak mu tady toto můžeme nabídnout a tam se to dá rozdělovat podle různých emocí. Něco jiného doporučím klientovi, který se chce poškodit z emoce vzteku a takového naštvání na něco nebo na sebe. Něco jiného doporučím, když má spíš zažívá smutek a ještě často taky zažívají jako pocit, že nic necítí. Takovou jako prázdnotu. Prázdnota, nereálna, že jako vlastně oni sami sebe necítí, nejsou v kontaktu. Tak u toho vzteku, tam se třeba doporučuje něco jako rozdupat, rozšlapat, roztrhat, bouchnout si do něčeho, do polštáře třeba. U smutku tam může vlastně se dostávat víc do kontaktu se sebou, třeba dát si teplou vanu s pěnou. U toho pocitu nereálna, to jsou někdy až takové, jako, až můžu připadat jako vtipné ty metody, a třeba dát si žvíkat něco, co je ostré, co mu jako vlastně... Čili papričku. Třeba. Jo, no. Peppermint třeba. A nebo si masírovat krk, ruce, nohy. Vlastně různé smysly využívat na to, aby se člověk dostal do kontaktu se sebou. A já na tomto místě chci říct ještě jednu důležitou věc. Vrátím se k tomu bušení do polštáře, do šlapání. Tak to jsou techniky, které, jako abrakční techniky, které můžou vést nějaké katarzy. A tam je důležité vědět, že my chceme, aby ten klient získal nad sebou kontrolu. A to, že bude bez hlavě bušit do polštáře, nám nepomůže, jemu nepomůže a možná spíš uškodí. Protože vlastně bude nekontrolovaně řídit boucha do toho polštáře. Dá se s tím pracovat tak, že mu dáme nějaký limit, nějaké omezení a on si ho potom může dát taky sám. Takže to může vypadat tak, že mu řeknu, jo, říká, že chceš bušit do polštáře, klidně, pojď třikrát bouchnout. A on to udělá třikrát a pak se ho zeptám, jak ti teďka je, co se změnilo. On třeba řekne nic, chceš ještě bouchnout? Dobře, tak zase třikrát bouchni. A to číslo je tam důležité proto, protože když on si řekne, udělám to třikrát a opravdu to udělá třikrát, tak už tím vlastně nad sebou začíná získávat tu kontrolu. Ta energie mohla jít ven, i třeba přes to dupání, pětkrát tady dupnu, ale není to, budu dupat bez hlavě. Tam vlastně by nedošlo k nabití té kontroly. Děkuji za upřesnění. Můžeš klidně říct ještě nějaký další techniky, jestli ještě nějaký máš v rukávu, v zásobě. Jo, moc ráda pracuji s technikama, které vedou k tomu, že ten klient zapojuje svaly, pracuje s tlakem. A řeknu příklad, jak to může vypadat, že toho klienta si postavíme například zádama ke zdi nebo stromu, prostě využijem ty možnosti, které má kolem sebe. Třeba se opře o skříň a vedeme ho k tomu, aby opřel úplně celá záda, celou plochu zad. Nohy má trošku dál od té zdi a vedeme ho, že s nádechem zatlačí celou plochou zad proti té zdi a s výdechem povolí. Se zatlačí a povolí.
i u toho je to dobré udělat třikrát, říct mu to, uděláme to třikrát a udělat to třikrát a potom dát chvilku času, zeptat se ho, jak to šlo, co se děje v tom těle, jak se to změnilo a klidně to zopakovat, zase třeba třikrát. Alternativy tady toho cvičení jsou ty, že ho postavím čelem k té zdi a opře si tam ruky celýma dlaněma a on staví sám jako trošku dál té zdi, aby vlastně mohl vyvinout co největší tlak proti té zdi. Mm-hmm. Dobře. Táňo, tohle byly techniky, které se dají použít určitě asi i osobně a ty jsi o nich mluvila jako o metodách, které používáte na lince v krizové intervenci. Jak je to třeba s chatem? Přeci jenom jde o nefyzický kontakt a to sebou může přinášet řadu různých obtíží. Jak se tam dostáváte k těmto technikám, jak je vedete? Mm-hmm. Já jsem hodně mluvila o tom, co se dá využít třeba na telefonu a tím pádem i když toho klienta vidím, tak tam je to ještě výhoda. A pokud to probíhá na chatu, tak moje zkušenost je, že se to dá použít téměř totožně. Jako nevýhoda je, že ho třeba neslyším, jak dýchá, jo, ale to víc v kompetenci vlastně toho klienta. Ale ten návod může být úplně ten samý. A to, co se dá říct, tak se dá napsat. Mm-hmm. Že já s tím mám jako velmi dobré zkušenosti a moc tam ty omezení nevnímám. Mm-hmm. Spíš to mám naopak, že vnímám, že trochu výhoda je to na telefonu, ještě větší výhoda je, když ho ještě vidím. Mm-hmm. Táňo, ty jsi dneska řekla poměrně dlouhý seznam různých metod, způsobů, jak vůbec pracovat s tělem v krizové intervenci i při různých emocích a různých stavech. My už toho dneska víc asi nestihneme, ale ráda bych ti ještě dala prostor a zeptala se tebe, co je podle tebe důležité, jestli ještě máš nějakou zprávu, kterou by si ráda předala nebo informaci. Mhm. Jo, tak já bych ráda podpořila posluchače, aby byli k sobě vnímaví k tomu, co se děje v jejich těle, třeba se zastavili během dne, zeptali se, co to tělo potřebuje a pokud je to možné, tak to tomu tělu dopřáli, takhle o sebe pečovali. Děkuju. Táňo, děkuju vůbec za dnešní povídání a vám všem přeji, abyste služby krizové linky nikdy nepotřebovali. A pokud se tak stane, tak na lince bezpečí jsme non-stop na rodičovské lince od pondělí do pátku a nově jsme i na chatu v neděli. Táňo, měj se hezky a těším se zase příště na setkání. Moc děkuju, taky se měj. Ahoj. Ahoj. Každý den Linka bezpečí odbaví až 400 hovorů, ale dalších 500 kapacitně nepřijme. Zapojte se také mezi naše dárce a buďte oporou potřebným. Linkabezpečí.cz. Děkujeme vám.